nový zásah a je po nich. Trefa do černého. Neprorazila. Tahle prošla přímo skrz. Dostali to. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Je po nich. Najdi nám další cíl. Tahle prošla přímo skrz. Trefa do černého. Dostali to. A mám tě. Prošla přímo skrz. Je po nich. Najděte další cíl. Dostali to.